si jdeme dát zase na budku. Je! Yeah. Pardon. To všechno stihnul. Někdy v 18, tak samozřejmě strašně frčelo Badu. Taková ta stránka na seznamování. A se dostala, začala bavit holka, která jako vypadala nejdřív strašně fajn. No a pak samozřejmě to s ní začalo lézt a že má nějaké jako psychické problémy a takové. Tak si řekl jako hej, OK, v té době se o psychologii zajímal poměrně dost, tak řekl, hele, tak něco napiš, já se ti pokusím poradit. A ona mi řekla, hele, já mám strašné problémy v rodině. A říkám, no tak jako, jestli si chceš pomoct, tak mi napiš, co, ne? Říkala, no já jsem kuchařka a mě úplně je psychicky deptá, když vařím brambory, tak moje matka přijde a oslovuje víc, než já chci. Říkala, ty kokos, vole, tak to si děláš prdel, vole. Má cenu se před online kamerou oblíkat? Ty vole, já nevím, já jsem oblečený. Kokos to byla, co za animace? Ježišmarja, oni nemají pro ty Kiriany ani udělané animace na střelbu z luku. Tak tady hažu šipky, ty vole. Tady v baráku máme samozřejmě uklízecí službu. Nemáme na to firmu, ale prostě každý si tady vytíráme sami, že jo? Jako za socáka. No tak jsem si napustil kýbl s vodou, šel jsem dolů. S tím, že teda vytřu. A já jsem to udělal tak, že prostě tam bylo to zajebaný, ty krávo, bylo to špinavý. Já jsem si neklikl na ten zvonek. Bylo to hnusný, špinavý všechno, tak jsem vzal a prostě tu čistou vodu s tím saponátem a tak jsem si na určitých místech trošku odlil a tam se to začal rozmatlávat, ať prostě jde zpátky do kýble jenom špinavá voda, ať to tam nerozmazávám, ten bordel. A zrovna z toho prvního patra někdo otevřel dveře, takový podivný týpek, on, já nevím, jestli bude nějaký věřící nebo možná nějaká sekta. A on mi říkal, to tady jako rozlíváš tu vodu? A říkal, jo, a jako co? O, a tales to nedělá. A on říkal, drž hubu, bo tě v tom kyblu utopím. A najednou pičo vyvalil oči a zmizel. Dívejte se, jak mi roztáhne půlky, jo? A jak to člověk otevře poprvé, tak to je úplně holy fuck, ty vole, co se to děje. Protože to, kdyby se Gluffy dostalo, že se tady rozlil, vole, likvid na laminátovou podlahu a že jsem na to přišel asi po hodině, kdybych dostal doma, ty vole, čočkovou. Ty vole, já úplně strašně zapomínám na to, že tady to funguje, to obrácenou psychologii, to je prostě, hlavně to neklipujte, nebo mě doma zabijou, vole, a bum, hned 8 klipů, vole. Vítej na Twitchi. A počkej, já ho mám. Soblbnu! Co to je za chaos zase? Kde mám pety? Run. Jo, tady bojují! Tak, trhej! Můžu tam hodit třeba 4x Game Talk. Ale spíš to, pojmenuj to Game Room. Pojmenuj to Game Room, Game Room, ty vole, Nirmis. Ty krávo! To byl Nirmis, ty vole. Ne. Kryo, to tam nepíš do toho chatu, ty vole. O práci do Božkova, že tam půjde dělat jako údržbáře. A on říká, že by to nedal. Ne, protože by musel nocou čichat chlast, to ne. To prej mu nevadilo, ale prej... jak tam jezdí ty flašky po tom dopravníku. Tak to furt cinká, on říká, že to cinkání to je prej úplně maras, že to se nedá vydržet. Jaká barva hlasu, modrá? Ostravská. Počkej, Goofyho kulička je ještě zmatená. To byl fakt silný náraz do těch beden. Ty kokos! Ty vole! Let's go! To je taková škoda! Ha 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 ha!
To snad ne! Neboj, to dojede ještě dobrý, ty vole. Schováme se tady pod to. Jo, on je tady tank! Nemůžeš očekávat, že prostě každá cesta bude bez překážek. Někdy ti prostě život hodí do cesty pár tyčí, do kterých musíš vrazit. Ale ty se přece nebudeš vzdávat. Ty se nebudeš vzdávat, protože ani odrazující mantinel tě nezastavil. Eriko, možná nejsi první, ale jsi pátý. A ve škole je pětka nejhorší, ale u nás je to úspěch, protože jsi dojel. Motivace od Vrekra. Nábytek. Vypadá to, že vikingové zásadně nespí. Hele, postav. Ale my jsme malý viking, tudíž půjdeme na kutě. Doufám, že jste to všichni pořádně viděli. Takhle se to má hrát, dámy a pánové. Já jsem tam, Gilo, já teď poslední dobou mám problém s tím, že ráno vstanu a bolí mě za krkem. Já, ty vole, já nevím, co v té posteli dělám. Já ráno se zbudím, ty vole, a jak kdybych si, ty vole, zašukal s nosorožcem, ty vole. Ty vole, tam netrefím vůbec nic. Pak hliník. Já potřebuju prostě hliník, kde ho mám kurva vzít, vole. Nemůžu si ho jen tak prostě vytáhnout z prdele, vole. Ale tady ten nepotřebuju, já potřebuju tady ve hře hliník do prdele, vole. Tady hovno! Hovno! Co se děje, vole? Let's fucking go, vole! Co se děje?